bez toho to nejde. Nebo to vybudíme jen tak. Nazvedeme jenom. Ne, to nejde. Počkej. No, jako co myslíš, že tak to něčem, ne, tak to něčem podepřem, ne? Kurva, Martin. Ne, tak to ulečíme, ne? Nazvedem to a kopneš do toho. Začal do toho kopneš, vole. Proč si myslíš, že se to volali oba dva? Co dělá? Nekopej do toho dovnitř. Už. Nebo to nenasadím. Pohodě. A už mám bez. Co? Nic. No, tak to je super. Bez toho už jsme skončili. Kompresor potřebujeme, nic víc. No jasně, no. Kompresor potřebuju. Nepotřebuji nic. Mám zajet k tomu? K penzionu pro kompresor? Tam nemají kompresor. Tam někdo bude mít určitě kompresor. 12 V nemají kompresor nikdy. Ale musím. Já to musím nasadit na ten kord zpátky. No já vím, jasně. Já potřebuji klacek. Sežej mi hlubou kladbu, ať když se opřem, ať to opřem o tu kladbu. Řekni mi průměr. Já teďka jedu jenom v průměrech. Tak. To je kolik? Jako 50? Jo, 5 průměr, to stačí. Zajít proto někam nahoru. My to musíme totiž chytat další. Ale dnes kopce, kurva, budeš ten muset. Stejně budeš muset co. Stejně budeš muset co. To bylo pěkný. Že ty jsi to malo neobstal. To máte do cenu, vole. Jo. To možná stačí do toho zase. No ale počkej, my si couvneme dozadu. Aha jo. On musí být víc na rovince, nemůže být tak kopce. Ne, nesedeš nikam, nebo si poškodíš kord a uvidíš. Já pomalu, ne. No výborně. No počkej, ne, to musí být klada. Je to asi 5 průměr. Ne, zajít na, no tak to zlom. U toho rozvětví to zlom. Ještě víc. Martin, couvni si s tím, ne. Nejeď po tom kordu, kurva. Počkej, my si couvnem a ty si s tím taky couvneš pomalinku. Ne, tak zabrzdíme a vybudíme to. Ne, stojíš z kopca, kurva, to vybudíme, ale on se převrátí. Počkej, vydrž. My dva to vybudíme. Zapíši to tam. Na plodík. A budeš to jistý, od toho zajistíme. Od sedlo, ne? Ne, to zajistil spíše osto, no. Oram, no. No, ideálně. Najdi tu špičku, to si ta praskne. Ten foťák, vole, mě irituje, vole. Dobré. Jo, pojďme. Tak, pojďme. Nevadí, když se to vybolí úplně na bok, tak se nic neděje, jo? Na 3, jo? 3, 2, 1. Ty říkám, co vej dozadu. Ne, dozadu, dolů, ne? Ne, dozadu. Co tam budeš dělat? To musíme vybolit. Na tu louku. Tak pomalinku No, si. pojďme. Ne, dívej se. Když pojedeš, to stačí. Teď to musíme vybolit. Teď, vole, tak. Musíme to vybolit. Až to zabržděne. Ještě víc. Ještě víc. Ještě, až se to nabolí. Až to bude mít rovnováhu. Ale no, dobré, já to držím. Já to držím. To drží ten klacek. Já taky. Ne, počkej, my to držíme proti. Pojď z druhé strany, budeš to držet. Polož to kolenem. Držíš? Mám, no. Držíš to? Ne, držíme. Zkus, dejka, uvidíš. Zamekej. Šupej. Pojď. Jo. Pojď.
počkej, strašně. Pojď. Jo. Jo, Pojď. už. Ještě sekundu. Je tam, je naše. Jdeš ho, celou, tam je 3 kej, vole, kopní novou. Jo. Super. Jedem, kaplička, jedem. Pojedeš, jo? A pojedeš pomalu a plynule. Pomalu, za máš. Ne, pojedeš plynama a pomalu. Ať vidíme. Škoda, že ten foťák dám namířený tady. Tak abys viděl, co to bylo, Tak jako Martin to udělal schválně, to, jako. Dej to do všech. Tady. Martin mi o to vypravil a teď to udělal schválně. Jo. No stejně to musí, vole, za to, co? Tam už nebylo vůbec nic, Romčo? Ne, to už jsem vystříkal celé. Dobré. Nám to luplo, víš? Povolujem, pomalinku. Už tam byl to? Jo, máš. Lepší, než mají jak malou. Mám to do pana káva. Kurva! Dobrý, Jsi to natočil, co ty hajt? jasné. To natočil.